Minule jsme skončili fanartem G3, je na čase se vrhnout dál. Třetí generace se totiž dělí na několik podgenerací. Většina lidí to háže všechno do jednoho pytle. Nicméně pokud budeme brát změnu grafického stylu, prostředí nebo postav jako novou generaci, máme tu minimálně 3 různé G3. Kromě seriálu můžu zmínit i jednu krátkou animaci z reklamy. Trochu jiný styl, ale patří k této části G3. Takzvaná G3,5 může přijít někomu odporná svým chibi zpracováním. Poníci mají obří hlavy, malá tělíčka a obří nohy a povětšinou také lidskou anatomii, pokud jde o přední ruce a zadní nohy, respektive jejich klouby. O zadní části ani nemluvě, zkrátka pokračuje G3. Přitom i v té byla chvílemi anatomie bezvadná. Ke štěstí by stačilo jen, aby si to tvůrci ujasnili a používali tu napravo. I tak si figurky našly své oblíbence, dokonce i mezi bronies. Oproti samotné G3 je tu ale pár vylepšení. Jednotliví poníci již nepoužívají stejnou šablonu, když se liší jen svou barvou. G1 sice také měla šablony, ale poníci měli alespoň jiné účesy většinou. Liší se svou výškou, hřívou, věkem, ale hlavně dostali jistou dávku osobnosti. Dvě poníčky také mají biologický vztah a jsou jimi malá Scootaloo a starší Cheerilee. Ta se do film dostala hlavně na přání Hasbra kvůli její velké popularitě. Jejich vztah jako sester je téměř dokonalý, pokud se na něj díváme v rámci komedie, protože Scootaloo je protivná, drzá a svou mírně nafoukanou sestřičku zrovna moc nemusí. Na sesterský vztah v animované podobě je vždy krása se koukat. Že Rarity a Sweetie Belle. Máme tu opět další předchůdkyni Derpy. Scootaloo a Sweetie Belle ze 4. generace by asi pukli závistí, kdyby zjistili, že jejich předchůdkyně už dostali cutie mark od narození. Probojovali se nám sem i nějaké upozaděné G3 poníčky. Jenže tato podgenerace byla bohužel moc krátká, než aby mohla něco dokázat. Ale pár změn tu přeci jen je. Nejen, že město Poníkov dostalo svou starostku, což bylo zachováno i ve film, ale záhadně se vypařily všechny Pegasky a jednorožky. Když pomineme Star Song, kterou dabuje Chantal Strand a Sweetie Belle ovšem. Technicky řečeno Star Song není ani tak Pegaska, jako spíš Flatopony. Z tohoto důvodu netuším, zda je G3,5 prequel nebo sequel ke G3, nebo zcela paralelní svět. Také její křídla občas stojí, jiný zase kmitají jak uvážky. Zmizeli nám totiž i někteří dříve důležití poníci, jako je třeba Minty. Velkou změnou je ale objevení kluků, i když jsou jen v pozadí a nemluví. Konečně by tedy mohlo být jasné, jak se poníci množí. Poznáte je tak, že nemají oční řasy. Je tu také jedna zvláštnost, o které si ovšem nejsem jistý, nakolik je to skutečnost. Nejde ani tak o to, že by to byl další oficiální Alicorn před příchodem film, ale spíš o to pivo. Samotná civilizace poníků zůstala víceméně na stejné úrovni jako třetí generace. Jde prakticky o konec 20. století. Tedy pokud jde o ekologii, veškeré jejich vynálezy pracují výhradně na čistou elektřinu. Ovšem zatím nikdo neukázal elektrárny, ve kterých by se vyráběla. Je zajímavé, že Pinkie Pie z této generace nosí rovnou řívu, ale jedna její hračka jí měla kudrnatou, že by přetucha. A máme tu další film daberku, Erin Matthews. Je stejně zvláštní, že lidé dabující MLP mají často něco dočinění i s Care Bears. Hračka z této generace se stala součástí vtípku proti americkému vedení. A při znovu zrození Care Bears se musela zdát Share Bear svého symbolu, protože byl nehygienický. A teď už to najednou jako nevadí. Tato mezigenerace je zajímavá z hlediska G3 ve dvou věcech, protože Core 7 je vlastně stejné jako v G3
ale animace je jiná. Provedlo Hasbro 2 přechody. Než změnilo animaci, natočilo pro Meet the Ponies intro. Stejné intro, ale již s novou animací, pak použilo i pro tuto podgeneraci. Můžete si porovnat, jak moc jsou shodné. Není to moje dílo samozřejmě, takže je to z YouTubeka. Tak doufám, že alespoň původním autorům dopřejete alespoň jedno zhlédnutí. Pro zájemce existuje i prodloužená verze, která je dostupná jako Sing Along, ale proti zkrácené obsahuje chybu, kdy Pinkie Pie fotí a přitom je současně v dabu místo Star Song. Další změnou je, že se poníkům změnil z důvodu plánovaného omlazení i hlas. U Rainbow Dash byla tato změna nejvíc výrazná, protože tím přišla o svou osobnost a ironičnost. Zajímavá jsou slova části úvodní písničky Sweetie Belle's Magic Brings a Great Big Smile. Když vezmete v potaz schopnosti Sweetie Belle z G4, tak to platí vlastně až doteď. Znalci prvního G1 speciálu, tedy pokud myslíme neprostříhanou verzi, jistě najdou jednu souvislost s jeho intrem během jedné písničky z G3,5 filmu. Stejně jako, že závěrečné foto je referencováno v intru G4. A zmínka o tom, jak Pinkie Pie letí do nebe s balonkem, je nejen reference na Charming Birthday, ale také se neustále vrací ve film. A jak si s tím poradili Češi? Bonton Film uvádí: Můj malý pony, každý den splní se, o čem sním. Můj malý pony, vždy si ráda hraju s ním. Není vždy jisté. Tady už trošku dubbing začínal upadat. Záhadná věc stát. Můj malý pony je skvělý kamarád. Mňouska večírek připraví, bábu má k nebi dopraví. Koloběžka nové hry zas zná. Malíčka To s tou koloběžkou docela předběhli dobu, ne? Ale ta anatomie fuj. duhovka vždy vše o módě ví. Kvítčina kouzla úsměv hned objeví. Špívačka polívkou nadchne nás a zpěv malé hvězdičky je krása krás. Můj malý pony, navždy miluji vás. Celá G3,5 se de facto skládá jen z jednoho delšího filmu, který je docela zajímavý, a 3 kraťasů, které naopak nestojí za nic a jsou typickým příkladem toho, na co lidé poukazují, když říkají, předchozí generace jsou jen pro praťata. Hlavními účinkujícími je opět Core 7, která se vytvořila už minule ke konci G3. Jen Rainbow už tolik neříká Darling, což občas vypustí z tamičky i G4 Rarity. A fráze, kterou Pinkie Pie občas vypouští z tamičky, má celkem překvapivě základ v reálném světě. Příště si probereme ty jednotlivé filmy.